Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Stanice Praha, hlavní nádraží. Jest Praha, hlavní nádraží. This is Praha, hlavní nádraží. Stanice Praha, Wilsonovo nádraží. Jest Praha, Wilsonovo nádraží. This is Praha, Wilsonovo nádraží. Stanice Praha Radotín. Stanice Praha, Masarykovo nádraží. Stanice Praha Dejvice. Stanice Praha, Holešovice. Jest Praha, Holešovice. This is Praha, Holešovice. Stanice Kralupy nad Vltavou. Stanice Kralupy nad Vltavou. Zastávka Dobříň. Stanice Roudnice nad Labem. Zastávka Záluží. Stanice Brno, hlavní nádraží. Jest Brno, hlavní nádraží. This is Brno, hlavní nádraží. Stanice Brno, dolní nádraží. Jest Brno, dolní nádraží. This is Brno dolní nádraží. Zastávka Střelice dolní. This is Střelice dolní. Stanice Nezamyslice. Stanice Vyškov na Moravě. Jest Vyškov na Moravě. This is Vyškov na Moravě. Stanice Plzeň, hlavní nádraží. Jest Plzeň, hlavní nádraží. This is Plzeň, hlavní nádraží. Stanice Horažďovice. Stanice Blovice. Stanice Tachov. Stanice Domažlice. Stanice Pačejov. Stanice Horažďovice Předměstí. Jest Horažďovice Předměstí. This is Horažďovice Předměstí. Stanice Plzeň Jižní Předměstí. Jest Plzeň Jižní Předměstí. This is Plzeň Jižní Předměstí. Stanice Klatovy. Stanice Nepomuk. Stanice Poběžovice. Zastávka Plzeň, Jižní Předměstí. Stanice Nýřany.
stanice Strakonice. Stanice Stot. Stanice Sušice. Willkommen in Sušice. Stanice Nezvěstice. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Hier ist Ústí nad Labem, hlavní nádraží. This is Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Stanice Ústí nad Labem, Střekov. This is Ústí nad Labem, Střekov. Stanice Ústí nad Labem, Západ. Stanice Kladno. Zastávka Kladno město. Stanice Kladno Ostrovec. Stanice Lysá nad Labem. Zastávka Ostrá. Stanice Všetaty. Stanice Petrovice u Karviné. Hier ist Petrovice u Karviné. This is Petrovice u Karviné. Přijeli jste do stanice Petrovice u Karviné. Zastávka Babice nad Svitavou. This is Babice nad Svitavou. Zastávka Bílovice nad Svitavou. Stanice Blansko město. Stanice Michalovce. Hier ist Michalovce. This is Michalovce. Stanice Bratislava Petržalka. Hier ist Bratislava Petržalka. This is Bratislava Petržalka. Přijeli jste do stanice Bratislava hlavná stanica. Willkommen in Bratislava Hauptbahnhof. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Hier ist Ostrava hlavní nádraží. This is Ostrava hlavní nádraží. Stanice Boskovice. Zastávka Doubravice nad Svitavou. Zastávka Dolní Lhota. Stanice Skalice nad Svitavou, místní nádraží. Hier ist Skalice nad Svitavou, místní nádraží. This is Skalice nad Svitavou, místní nádraží. Stanice Svitavy. Hier ist Svitavy. This is Svitavy. Zastávka Svitavy. Hier ist Svitavy Station. This is Svitavy stop. Stanice Ostrava Svinov. Hier ist Ostrava Svinov. This is Ostrava Svinov. Stanice Ostrava Vítkovice. Stanice Havlíčkův Brod. This is Havlíčkův Brod.
Stanice České Budějovice. Stanice České Budějovice, jižní zastávka. Stanice Jihlava město. Stanice Náměšť nad Oslavou. Stanice Třebíč. Stanice Hodonín. Stanice Modřice. Stanice Hrušovany u Brna. Stanice Vranovice. Stanice Česká Třebová. Stanice Choceň. Jest Choceň. This is Choceň. Stanice Staré město u Uherského Hradiště. Jest Staré město u Uherského Hradiště. This is Staré město u Uherského Hradiště. Stanice Paskov. Stanice Liberec. Stanice Hulín. Stanice Chomutov. Stanice Moravany. Stanice Suchdol nad Odrou. Stanice Studénka. Stanice Hradec Králové, Slezské Předměstí. Stanice Česká Lípa, Hlavní nádraží. Stanice Starkoč. Stanice Václavice. Stanice Šakvice. Stanice Zaječí. Hier ist Zaječí. This is Zaječí. Stanice Zaječí. Stanice Břeclav. Zastávka Pardubice Černá Zabory. Zastávka Pardubice Opočínek. Stanice Pardubice Pardubičky. Stanice Pardubice Rosice nad Labem. Zastávka Pardubice Svítkov. Stanice Nymburk. Stanice Krnov. Hier ist Krnov. This is Krnov. Stanice Valašské Meziříčí. Hier ist Valašské Meziříčí. This is Valašské Meziříčí. Stanice Nelahozeves.
stanice Most. Jest Most. This is Most. Stanice Bohumín. Stanice Sázava. Stanice Sázava Černé Budy. Stanice Uhlířské Janovice. Stanice Zruč nad Sázavou. Stanice Frýdek Místek. Stanice Brno Krpole. Stanice Brno Řečkovice. Jest Brno Řečkovice. Stanice Brno Židenice. Jest Brno Židenice. This is Brno Židenice. Stanice Říčany. Zastávka Čebín. Zastávka Hradčany. Stanice Soběslav. Jest Soběslav. This is Soběslav. Stanice Veselí nad Lužnicí. Stanice Prostějov Hlavní nádraží. Stanice Prostějov Místní nádraží. Stanice Mladá Boleslav Hlavní nádraží. Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Chvilka nádražní poezie. Vítězslav Hálek okusovala párek. Má duše vyběhla si v háj, jako ten kozel mladý. Rozveselil se celý kraj a píseň zněla všady. Poblíže dívka mladička, spanilý jara dárek, mlsná jako ta kozička, okusovala párek. Rozepěla si blůzičku, v srdíčku lásky klíček a z párku jemnou kůžičku házela do slziček. Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku. Děkujeme za pochopení. Nepodlézejte závory, k příchodu ke kolejím používejte podchod. Nelezte pod ty závory, nebo vás zabiju. Nelezte pod ty závory, nebo vás přejede vlak. Zaměstnanci Českých drah jsou povinni při styku s cestující veřejností postupovat výhradně v souladu se směrnicí KC1. Děkujeme za pochopení.